Čest a sláva všem Marvelákům a všem, kdo teď sledují moje video. Dlouho jsem žádný nevydal, každopádně tohle to bude něco takového speciálního. Uvidíte Yellow Jacketa, Scarlet Spidera, jednu velmi speciální figurku z eBay, Scarlet Witch a Carnage, který vás čeká na stáncích až okolo Mikuláše. Takže tohleto video je v podstatě mikulášská dílka. Ha, jdeme na to! Máme toho před sebou víc než dost, takže není potřeba to nějak úplně extrémně okecávat. Každopádně pokud se vám video bude líbit, budu rád za like, odběr a tak dále a tak dále. Jak víte, v minulém videu jsem sliboval, že za 500 odběratelů bude takový malý překvapení na mém kanále. Přišla zásilka Spidermana, respektive komiksu. Já na ty komiksy moc nejsem, takže momentálně už jsem ve fázi, kdy jsem tyhle ty dva odebral jako poslední a pak už bohužel předplatný ruším. No, je to trošičku vyčúraný, co si budeme. Zvířecí instinkt, obálka vypadá úplně skvěle. Každopádně tuhle tu postavu Spidermana bych jako figurku nechtěl, jo? Už teď vím, že by byla totálně vykurvená. Teda, jakože ošklivá. No, zatímco tady ten Spider-Man, klasický Spidey s názvem Utrpení, obálka vypadá hrozně dobře, mně se strašně na nich líbí, ale opravdu strašně, že celá ta knížka je vlastně matná, ale ten nápis a ten obrázek, když vám to takhle ukážu proti tomu světlu, jo, tak prostě on se leskne. A to je prostě jakože samolepka na to, nebo prostě je to takhle udělaný a mně se to hrozně líbí. Fakt je to úplně jako šíleně to žeru. S touhletou zásilkou, jelikož jsem měl předplatný, přišly slibovaný sluchátka, který jsou teda dost dětský, ale na to, že jsou fakt jako dětský, tak vypadají podle mě hrozně dobře. Myslím si, že ten, kdo si je narve do uší, myslím teda někdo 10-letej, třeba 8-letej, tak bude docela cool. Spider-Man podle mě furt letí, ne? No a já si nechám tohleto. Jak vidíte, ještě jsem to nerozbalil. Teda pokud mi to věříte. Teď to rozbaluju. Řeknu vám jednu věc, musíte mi to věřit, protože já bych to takhle dobře nezabalil zpátky. A je to fleška. My se teď podíváme. Je tam. Je to fleška, má 2 GB a kvůli tomuhle já jsem si držel to předplatný těch komiksů, který stejně nečtu. No a teď už na první figurku. Zmiňoval jsem jako prvního Yellow Jacketa. V minulém videu jsme si o něm řekli, že bude určitě vypadat skvěle. No a protože jsem ho kupoval v Comics Pointu, kde ty kousky mají většinou úplně super skvělý, tak jsem nekecal. Podívejte se na něj v detailu, ale už teď můžu s jistotou říct, že vypadá opravdu famózně. Dokonale vytvarovaný, má dobrý barvy, jediný co mu chybí, tak vlastně na té hrudi, jak má ten symbol té vosy, no tak ta vosa nemá hlavičku, jo, což se za chvilku podíváme v časáku, ale ve obličeji vypadá skvěle, masku má dobře udělanou, i ty antenky, ty uši, a ta malinká vos na jeho rameni. Jasný, je fakt malinkatá, takže ty barvy se tam prostě slejvat jako budou, vidíte to u toho křídla nebo takhle, ale já si troufám říct, že je to fakt skvěle povedená figurka a hlavně máte vlastně dvě postavy na jedné figurce. Yellow Jacketa a Wasp. A teď chyták. Vy, co jste viděli film Ant-Man, ve kterém se Yellow Jacket objevil, tak vás to asi zřejmě překvapí tak jako mě. Ale vy, co čtete komiksy, tak se s tím asi stotožníte. Tady máme titulku Yellow Jacketa. Ta se mi teda moc nelíbí, ale daleko víc se mi líbí tato informace, jo. Skutečné jméno. Doktor Henry Hank Pym. Jsem vůbec nevěděl, že prostě Ant-Man je zároveň Yellow Jacket. Ale v tomhletom časáku vám to vysvětlej. Možná právě proto mě i překvapilo v souvislosti s tím filmem, že má vlastně on na rameni tu Wasp, že tam ta Wasp je, protože vlastně ona byla s Ant-Manem, že jo, byla na té hodné straně a Yellow Jacket ve filmu byl vlastně zlej. OK, tady je plakát. Ten vypadá překvapivě docela hnusně, no ale tady už máme takový vysvětlení. Jo, ono je to totiž hned v tom úvodu. Tak, tady to je, jo. Debit. Kdy se jako poprvé objevil v komiksu. Jako Hank Pym.
v nějakém čísle Tales to Estonia 27, OK, v pohodě, jako Ant-Man 35, jo, jako Giant-Man, a jako Golaf, a jako Yellow Jacket. Jako Yellow Jacket se objevil až poslední a v komiksu Avengers s číslem 59. Takže tohleto je vlastně o Yellow Jacketovi taková rychlá informace. Nemůžeme tohle video moc zdržovat. Yellow Jacketa máme zmáknutýho a vás určitě zajímá ta, která je teď momentálně na stáncích. A to je Scarlet Spider. Vy už figurku vidíte v detailu a já ji vidím před sebou. Scarlet Spider. Krom toho, že to vypadá, že je úplně z jiného materiálu, poslouchejte. Jo? Tak vypadá fakt dobře. Já jsem si vůbec nedokázal představit, že ta postavička bude vypadat takhle hezky. Je sice hrozně drobounká, fakt malinkatá, hubenoučka, ale o to víc cením, že je tak propracovaná. Dobře udělaná maska, dobře udělaný oblečení, vyrýsovaný svaly, všecko, v podstatě všecko, co to má mít, tak to má. Dokonce ten pavouk na hrudi vypadá opravdu jako pavouk. I na zádech teda. A s touhletou figurkou jsem naprosto spokojený. Postavu Scarlet Spidera jsem neznal, ale přečet jsem si Časák. V Časáku jehož titulka vypadá takhle, což se docela dá. Je to už číslo 50 mimochodem. Tak v Časáku jsem se dozvěděl toto. Skutečné jméno je Ben Reilly. Jo, není to teda Peter Parker. Pseudonym má Scarlet Spider, klon Petera Parkera a Spider-Man. Vytvořil ho Dr. Jekyll, pokud teda to jméno říkám správně. Každopádně Ben Reilly je klon Petera Parkera. Jekyll ho vytvořil proto, aby Petera Parkera, tedy Spidermana, zneškodnil. Jenomže oni se po čase zkamarádili, zjistili, že jsou vlastně v podstatě klonové, teda v podstatě bratři. No a tak to mezi nima dopadlo v podstatě dobře, to se dozvíte, když si přečtete tenhle ten časák. Následující číslo, který zhodnotíme až za malou chvilku, je číslo 51, na který jsem se hodně dlouho těšil a jmenuje se Carnage. Ještě než k tomu ale dojde, mám tady speciálku z eBaye. Vy jste mohli hádat, která to je, vy jste nehádali, tak já vám to řeknu. Je to Scarlet Witch. Už jsem to vlastně uvedl v úvodu videa, nicméně tady vidíte obálku časáku, je to z eBaye, takže už víme, že to není časopis, ale knížka, takže ta vypadá poměrně docela dobře. Nemůžete očekávat Scarlet Witch takovou, jaký znáte z filmů, nehledě na to, že tam nemůžou používat označení Scarlet Witch, ale jenom Wanda, neboli Wanda Maximoff, což je i real name, ten časák je v angličtině, takže ten mi bude chvilku trvat, než přelouskám. Tady vidíte plakát. Plakát z obálky časopisu Kecam, komiksu Avengers. Vypadá dost dobře, jediný co mě na něm sere, tak že Scarlet Witch tam vypadá jako upírka. Další číslo v té Anglii, nebo tam někde, tedy číslo 56, byl Deadpool. U nás to bylo číslo 6. Tak jdeme na figurku. Figurka je, jak už po několikátý říkám, z eBaye. Čili nemusím zdůrazňovat, že je daleko těžší než všechny vůbec tady v Česku. Podívejte se na ní. Figurka vypadá hrozně dobře. Je opravdu dobře promakaná, ať už zepředu, ze zadu, nebo i vlasy, nohy, nebo respektive asi silonky, že jo, ona má asi podle mě, protože nemůže být takhle růžová, když v obličeji má čistě takový jako pleťový. Tak řekněme, že je to nějaký neopren. Plášť vypadá skvěle, i to bodíčko, opravdu je strašně dobře udělaná i ve obličeji. A já jsem strašně rád, že jsem si tuhletu figurku za tu cenu z eBaye pořídil. Zbývajících 10 čísel, který v Česku má vyjít, bude jich 70, zatím známe čísla do 60. Takže nevíte, jestli se tato postava třeba tady v Česku i neobjeví, tak pak by vás vlastně sralo, že jste za ní dal 700 a můžete ji mít za 250. Ale ta kvalita je vždycky prostě výkon, cena je prostě rozhodující parametr. No a teď už k figurce, která je velmi očekávaná, vyjde až 4. prosince, což je den před Mikulášem. Já vás budu ještě chvilku napínat. Podíváme se na časák. Tohle je jeho titulka, která vypadá
docela přijatelně. Číslo 51. My víme, že se Carnage jmenuje Cletus Kasady a že Carnage je v podstatě v překladu masakr. Což znamená, že když si připomeneme scénu závěrečnou, respektive potitulkovou scénu z filmu Venom, tak tam uvidíme, že Cletus Kasady řekne It will be carnage. V Česku to bude masakr. Cletus je vězeň a taky psychopat. Zabil svýho mámu, svojí tátu. Opravdu blázen. Venom je jeho symbiotický otec, takže vlastně je to stejný symbiont, jako je Venom, jenomže když se spojí s někým, kdo má duši blázna nebo zla, tak se z něj vlastně stane červený symbiont, tedy Carnage. Tady je teda plakát, který vás určitě zajímá, a podle mě na to, že je to obálka komiksu, to nevypadá až tak hrozně, takže ten bych docela ocenil. Podíváme se na další číslo, já to nemusím řešit, já ho mám v předplatným, ale vy si dávejte pozor na trafice, v trafikách, protože Taskmaster by vás mohl zajímat v tom případě, pokud vás zajímá film Black Widow, který teda vyjde až v květnu a Taskmaster někdy okolo 18. prosince. Nicméně, Taskmaster bude ve filmu Black Widow hlavní záporák. Takže já se na tu figurku hrozně těším a doufám, že mi nepřijde s tím ulomeným mečem, protože věřím tomu, že to bude dost křehká figurka. Takže v příštím videu se můžete těšit na Taskmastera a War Machina. No a možná něco k tomu, pokud se něco poštěstí. Každopádně, teď už tu figurku. Vy ji vidíte v detailu. A já vám k ní řeknu jednu věc. Na Carnage jsem se strašně těšil. A proto mě strašně zklamal. Vypadá opravdu příšerně v ksichtě, není vůbec dobře udělaný. Já vím, že je to jenom symbiont, jenom taková divná láva, dobrý, ok, ale prostě nevypadá to vůbec dobře, ten postoj není dobrý. Ruce, jo, ok, dobře, i tak jako, jak je na něm nanesený ten, no prostě rozumíte, no, ale strašně mě zklamal. No, třeba oproti Scarlet Spiderovi, na kterýho jsem se fakt netěšil, jo, tak možná tím to je, že když se na tu figurku netěšíte, tak vás pak strašně překvapí, ale když se na ní těšíte, tak vás může zklamat. Půjdu se podívat i do Comics Pointu, až Carnage vyjde, i na stáncích, a zjistím, jestli v Comics Pointu třeba nemají lepší kousek, ale tenhle ten nevypadá podle mých představ, no, takže asi tak. Nicméně věřím tomu, že budete mít třeba i štěstí a narazíte na lepší. Pokud jo, tak budu rád, když mi to napíšete do komentářů, že máte třeba prostě lepší figurku a já aspoň budu vědět, že ty figurky ještě pořád za něco stojí. A budu vědět, že o nich budu moc dál točit videa, pokud se vám teda budou líbit, pokud vás zajímají. Takže tohle je z videa všechno, já vám děkuju, že jste se na něj podívali, užijte si Mikuláše a užijte si asi i Vánoce, nevím, jestli ještě do té doby nějaký video vydám. Mějte se moc pěkně, každopádně taková rychlá informace, sledujte mě na Instagramu nebo na Facebooku, protože můžete sledovat různé fotky, videa a tak z natáčení. 9. prosince totiž začínám natáčet svůj druhý film s názvem Reklama na Vánoce. Mějte se pěkně.